Spousta uživatelů doplňků stravy žije v domnění, že právě ty výrobky, které oni kupují, tak patří mezi nejkvalitnější a nejlepší ve smyslu jejich konečného dopadu a vlivu na naše vlastní zdraví. Bohužel si nenechají vysvětlit, že v kvalitě jednotlivých doplňků stravy mezi různými výrobci existuje poměrně výrazný rozdíl, který je dán nejenom způsobem samotné výroby, ale pochopitelně i kvalitou vstupních surovin. My, běžní smrtelníci, naštěstí máme k dispozici rozum, který může být v celku jednoduše přesvědčen o těchto kvalitativních rozdílech na základě v celku jednoduchých ukázek či demonstrací. A jednu z nich si v dnešním pořadu receptů pro zdraví ukážeme. Dnešní pokus se bude týkat látky, která se nazývá lecitin. Je to sloučenina, kterou alespoň předpokládáme, většina z nás velmi dobře zná a celý ten princip dnešního pokusu bude založen na takzvaných emulgačních účincích lecitinu, což je mimo jiné i schopnost této látky, kvůli které většina z nás vůbec lecitin užívá, chcete-li řeknu to z jiného úhlu pohledu, je to schopnost a vlastnost lecitinu, kvůli které vůbec výrobci doplňků stravy tuto látku do svých produktů používají. O co se v tomto případě jedná? Už na základních školách nás učili, že voda s olejem se za běžných podmínek nemísí. Proto, aby se olej smíchal s vodou, tak je potřeba dodržet či zajistit specifické podmínky a jednou z nich je mimo jiné i použití takzvaného emulgačního činidla či emulgační látky, což právě lecitin je. A dnešní pokus je právě založen na těchto samotných vlastnostech. Takže máme nachystány dvě sklenice naplněné vodou a máme k dispozici olej, v tomto případě olivový olej rysovaný za studena, což samozřejmě není důležité, ono je v celku jedno, jaký olej se jedná. Pokus spočívá v tom, že nalejeme určité množství oleje do každé sklenice, tak aby se vytvořila pokud možno souvislá vrstva. A tak, jak můžete vidět, a jak už jsme si de facto říkali, a jak mimo jiné už prakticky všichni velmi dobře víme, tak olej s vodou se nemísí, to znamená, olej vytvořil na povrchu vody souvislou vrstvu. Pokus se týká toho, že já jsem pro vás vybral dva konkrétní doplňky stravy od různých výrobců v různé kvalitě, alespoň já osobně jsem přesvědčen, že se jedná o různou kvalitu. V tomto případě výrobek číslo jedna jedná se o běžně dostupný doplněk stravy s obsahem tekuté formy lecitinu v podobě želatinové tobolky, takže my uděláme to, že obsah této želatinové tobolky vylejeme do jedné sklenice a pečlivě prosím pozorujte, co se bude dít. Já mezi tím, aniž bych vám říkal, co by se správně mělo stát, vezmu druhý doplněk stravy, což je taktéž lecitin, tentokrát je v sušené podobě lisované do konkrétní tablety, kterou rozdrtíme na prášek a tento prášek přidáme do druhé sklenice s vodou a olejem a teď prosím pečlivě sledujte rozdíly ve kvalitě jednotlivých výrobků, které by měly být vizuálně jednoznačně dobře viditelné. Aniž bych vás chtěl s vaším názorem jakýmkoliv způsobem manipulovat, tak to, co byste měli v tomto okamžiku průběžně sledovat, je schopnost lecitinu takzvaně emulgovat obě dvě sloučeniny, obě dvě složky, to znamená vzít určité množství, nabalit na sebe určité množství oleje a smísit je s vodou. Neboli to, co teď průběžně sledujete na obou dvou vzorcích, tak je proces, kdy lecitin skutečně na sebe nabaluje určité množství oleje a vytváří konkrétní směs, takový zhluk složek nejenom o lecitinu a samotném oleji, ale samozřejmě i s vodou. A jak vidíte, tak konkrétně vzorek číslo 2 udělal to, že v celku rychlým způsobem emulgoval část obsahu oleje a pokud se podíváme na druhou láhev, na druhý vzorek, tak vidíme, že se stále nic neděje, což je o to zajímavější už jenom proto, že ta tekutá forma lecitinu, ten doplněk stravy s obsahem želatinové, no, ve formě, v podobě želatinové tobolky, obsahoval cirka 1 gram tekutého lecitinu, kdežto ta tableta pouze třetinu gramu čistého lecitinu. To znamená, to, co jsme viděli v rámci celku rychlého účinku ve vzorku číslo 2 s práškovým sušeným lecitinem, tak on nejenom, že byl o třetinu méně koncentrovaný, co se týká samotného obsahu čistého látky, ale mnohonásobně rychlejší ve svém účinku a de facto stále v tom vzorku číslo 1 se nic neděje. Pokud se budete
ptát, proč se vůbec bavíme o emulgačních účincích lecitinu, tak je to především proto, že tuto podobnou, velmi příbuznou schopnost má lecitin provádět i v našem srdečně-cévním systému, našem krevním oběhu, kde, tak jak někteří z nás asi tušíme, celý život máme všichni naše cévy plné tuku a za předpokladu, že zajistíme dostatečnou antioxidační ochranu svému organismu a samozřejmě dostatek takzvaných podobných příbuzných emulgačních látek, jako je lecitin, tak máme šanci se velmi zajímavým způsobem vyvarovat jakýchkoliv srdečně cévních problémů způsobených aterosklerózou neboli aterosklerotickými pochody, ale tímto vás na tomto místě nebudu zatěžovat. Každopádně máte-li zájem o jakékoliv podobné informace s podobnými pokusy a takzvanými podpokličkovými zákulisními informacemi. Budu se v podobném duchu těšit na vás 4. prosince na školení v Praze na téma nové poznatky o doplňcích stravy. Takže i dnes všem přeji krásný den. Mějte se.